sedeo la pokrobovej pomaly. Ale nikto ešte nevracíme. A Čirák Jiří starší jede. Jede. Tak se připravili koně. Traktor před zadkem to má horší. Nemá takovej rej, aby mohl projet slalom pořádně. A máme někoho uvolníku. Parkovat, to se jen... Musíte, když to si znáte, no? Musíte, když to si znáte.
Gracias.
Docela mu to jde. Uvidíme, jak si bude měřit. Měří dál na to. A pojď. Naklonená rovina. Prosím vás, udělejte tam cestu zásobování. Jedna, teď!
Teď tam mrázek, prosím, je mrázka. No, už je v tom, tak je to dobrý. To Míra připravit. Teď. Yeah.
Kde kdo bude chtít? Nějak to chrastí, aby se to nerozpadlo. Thank you.
Ty se zeptá, kdo tam má toho Supra, jestli pojede. Krabeš! Krabta Krabu! Někde. Uvidíme starýmu Jezerákovi, jak se to povede. Vyměnil traktor za kamion, tak uvidíme. Thank you.
si, že bude mít jeden z nejrychlejších časů. Adam zná, to je jeho skok tohle. Thank you.
úplne zkazitila za farbu, je nič, normálne. Podľa mňa, lebo normálne není, ale taková malá. Časový na pozor. Upravit. To! Brzdí ještě před čárou. Tátu, Vojtu, Vojtu, Vojtu. Pustí Brno, jak jsem měl? Video and press the bell.